Včera jsem vám dala zprávu ohledně pobodání, údajného pobodání Tommyho Robinsona, muslimama, muslimským pakistánským gengem, a teď vám vysvětlím, co a jak. Něco je na tom pravdy, něco na tom pravdy není. Takže, co je na tom pravdy? Pravdou je, že Tommy měl jeden ze svých předvolebních meetingů v Oldhamu. Oldham je mimochodem zajímavé město, určitě jsem vám už dávala, asi před 2 týdnama, týdne jsem vám dávala takové video o tom, mimochodem YouTube komi ho napsalo mi tam cenzoři, určitě takový ti náctiletí, co jsou najímaný neziskovkama, aby říkali ostatním, jaké jsou morální hodnoty a společnosti a co můžeme a co nemůžeme říkat, tak nám tam dali takovéto to upozornění mi tam dali, jakože pozor, tohle video říká něco strašlivého. Což měli pravdu, protože ten obsah toho videa je opravdu alarmující. No, takže no v tomhle videu jste a v tom článku hlavně jste mohli zjistit to, že právě v Oldhamu, Oldham je město na severu Anglie, kde zastupitelstva ustanovující jsou zahajována muslimskou modlitbou, protože tam je velká část muslimů. Takže se vydobili, že tam bude jejich modlitba. Nikoho jiného, žádný náboženství se tam nedere, všechna ostatní jsou míru milovná. Takže tak, a to jsem vám ukazovala, protože jste se mě na to i ptali. Zrovna v tomhletom městě, což je docela zajímavý, právě včera napadli Tommyho Robinsona a jeho příznivce. Napadla ho muslimská Muslim Defense League, což je muslimská obranná liga. Koho chtějí bránit, to nevím, protože nože tady nosejí hlavně oni. Šlo o pakistánský gang samozřejmě mladistvých, protože to je nejlepší poslat vždycky mladistvé, protože ty se tady vyvlíknou ze všeho. Vzpomeňte si, taky se vyvlíkli z toho, jak tenkrát zabili takovým tím řetězem toho Čecha, jednoho Čecha, manažera, který si šel koupit jídlo ve východním Londýně. Ano, tak vlastně to jsou takovýhle typy. A taky vlastně tenkrát proti ním nic nezmohli a v podstatě nezmůžou, že jo. Takže ti napadli to shromáždění. Pravdou je, že házeli včera na Tommyho Robinsona a lidi kolem cihly a vajíčka. No dobře, ty vajíčka budíš, cihly to asi ještě nepochopili, že jsou v Evropě, že tady takové věci neděláme. Zajímavý je, že se začala šířit dokonce pak i médii, i například BBC o tom psalo a další, že byl někdo pobodán. Zpětně jsme zjistili, že samozřejmě Tommy nebyl pobodaný a nebyl pobodaný ani nikdo jiný, že tam byly opravdu jenom tyhle ty útoky, pak ty svodci prostě teroristický z mýho úhlu pohledu, protože když někdo běhá po ulicích a řve Allahu Akbar, tak podle mě to je terorista, to se omlouvám. Allahu Akbar! Já vám dávám záběry, který jsem teda nakonec dala dohromady z materiálu, který jsem dneska celý den hledala. A mně tohleto normálně nepřijde. Já, kdybych bydlela v Oldhamu, tak bych se asi velice rychle už asi možná dávno odstěhovala. Já bych tam v takové společnosti žít prostě nechtěla. A nicméně samozřejmě radní, řekli, že to mi tam přijel narušit klidnou atmosféru, tak jako města, což mi přišlo vtipný, no tak jako každý si představujeme klid asi jinak. Každopádně myslím si, že včerejšek byl hrozně zajímavý z několika důvodů. Za prvé, nebylo to poprvé, tahle ta úžasná liga napadla Tommyho už po několikáté. Předtím například, to je taky zajímavé, ve městě Bolton, v severní Anglii. A to město Bolton je zajímavé tím, že jsem o něm také dávala informace. Tentokrát šlo o BBC, podívejte se, já vám na oba ty články, o kterých mluvím, dávám odkaz do článku ještě pod video, když na to kliknete. Tak tam bylo zajímavé to, že tam zase BBC dala pryč Questions Time, což je prostě pořad, kde udělají výjezd případně a pozvou tam lidi, kteří tam žijou v té oblasti. A oni tenkrát dělali o Brexitu, prostě díl o Brexitu s politikama a oni to rychle stáhli, protože si pak uvědomili, že spousta lidí v Boltonu volila Brexit a že tam vlastně nebudou mít koho, aby vyvážil, jak úžasná Evropská unie je a že Británie vlastně nechce z unie, protože všichni víceméně říkali, že chce a rychle odejít, že už měla být dávno pryč. Takže to byl taky spojený potom skandál ohledně BBC. A proč říkám BBC? Protože se to tím hrozně pojí. Já vám vysvětlím situaci včera. Jo, a tak jenom abych se vrátila, tak v tom městě právě zase napadly minule muslimové Tommyho.
Tak, teď se vrátím ke včerejšku. Já jsem tu zprávu, zajímavý totiž bylo, jak se ta zpráva šířila. Já jsem včera celý den točila materiály, protože jednak přijede Donald Trump, tak jsem točila ohledně Donalda Trumpa. Pak jsem ještě sbírala předvolební nálady kolem Brexit party jednak. Docela hodně zajímavé věci jsem nazbírala, to vám všechno dám teď ve videích příští týden. A pak ještě vlastně ohledně voleb do Evropského parlamentu. Takže jsem natáčela, jsem se tomu věnovala celý den, natáčela jsem videa, který budu teď během týdne stříhat a dávat vám, je tam připravím je pro vás. A proč to říkám? Takže já jsem strávila hodně času i potom s brexitářema a večer jsem s nima šla do Wetherspoons, což je hodně zajímavá hospodka, síť hospůdek anglických. Zajímavá je, protože jejich majitel je podporovatel Brexitu a oni se v nich scházejí. Ale já o Wetherspoons udělám ještě zvlášť video, protože ten majitel je, prosím vás, míromilovnými prounijními demokraty napadán. Oni napadají ty hospody, oni posílají vlastně který je, to je majitel těch hospod, tak posílají kulky v dopisech podobně. Tak to se chovají demokraté, prosím vás, euromilovníci. Tak to. No, takže, což je rozhodně není xenofobní, nesnášenlivý postoj vůči druhému člověku jistě. Takže takhle, takhle takže včera jsme v jedné z těch hospůdek seděli, a protože včera ještě byly taky nějaké menší protesty a tak, tak. A já jsem mapovala, protože jak mi řekla moje dobrá známá Nicole, která mě plně zásobuje informacema ohledně těchto věcí, tak mi, jak ona říká, že vždycky, když potřebuji se něco rozvědět, tak tam mám jí a tam jsou brexitáři, vždycky tam někdo je, vždycky mi něco řekne. Takže jsme my tam šli, šli jsme tam. A já jsem vlastně přestala natáčet, řekla jsem si, jenom se s nima sednu, posedím, poklábosím, jsem tam nějaké informace vezmu, ale už jsem jako říkala, už nebudu točit, protože už prostě jsem celý den točila, stopka prostě. Takže tak jsme jako si v klidu sedli a že se něčeho dobrýho napijeme. Nikol nám koupila, prosím vás, růžový víno, což bylo super. A já jsem si říkala, no tak teď už jako nebudu točit, abych to nemanipulovala ještě tímhle. Zajímavý bylo, že my jsme teda si sedli tak jako, že si dáme teda trošičku vínko a velmi krátce potom mi začali ukazovat lidi, hele, podívej se, co se děje tady v Oldhamu, jak tam prostě ty muslimský fakani ječej, jako fakani, já říkám, protože to jsou takový nevychovaný, hnusný, zlí děti, že jo, ten gang. To jsou prostě lidi, co mají na sobě kapucku, tváří se, já nevím vlastně, kolik jim je let, ale tváří se jako, že jsou náctiletý. Některý nejsou, já nevím. A ty tam prostě házeli kameny, bylo to prostě strašné. Já jsem se na to dívala, říkala jsem, aha, tak teď musím ty záběry nějak získat. A kolem toho se to konalo. Pak jsme mluvili o něčem jiným a najednou tam někdo zakřičel, pobodali to mi horobem stanu. Všichni začali strašně, jako to bylo jako něco neuvěřitelného. Já se začínám chápat, prostě jak se dělají revoluce v anglických hospodách. No všichni začali strašně, jako tam ty to úplně zvedlo z židle. A teď, že budou dělat nějaký pochod, něco, teď všichni teda, a je to opravdu pravda, okamžitě, velice rychle, hned na to řekli, hned na to někdo zavolal, ale ne, buď ho pobodali málo, nebo ne, ale rozhodně v každý případě je naprosto v pořádku. Takže hned se jako zároveň ta informace de facto dementovala, ale zároveň tam pořád visel ten otazník, že někdo byl pobodaný. Teď přejdu k zajímavé další části. Když potom jsem šla a už ty informace začaly být i na BBC a dalších těch serverech, tak jsem zjišťovala, že ano, že vlastně všichni píšou ano, že někdo byl pobodán. A potom druhý den ráno už se potvrdilo a napsali, že to byl fake, že to byla fáma, že nikdo pobodaný nebyl, že byli jenom teda napadený. A teď následuje velký problém. A já tomu říkám společenský průšvih, možná bych skoro použila i drsnější slova. A tomu říkám absolutní nedůvěra médií, nebo v média. Včera totiž taky mimo jiné se konalo část těch brexitářů, kteří se pak sešli v té hospůdce, tak byla ještě demonstrovat před BBC, před centrálou BBC Headquarters, protože bylo to kvůli tomu, jak BBC informuje. Tentokrát nešlo o Brexit, ale šlo o válečního veterána. Tady jedna taková kauza, možná pokud budete mít zájem, vám to vysvětlím. Ale je to vlastně jenom jedna z kostiček toho, že vlastně oni už nevěří, oni prostě nevěří tomu, že BBC říká pravdu. A určitý mainstreamový média, ne všichni, oni mají svoje vybraný, kterým ještě věří, ale
To bych řekla, že je vlastně asi největší průšvih, protože oni prostě fakt nevěří. A teď najednou, teď si vemte, že v momentě, kdy šla zpráva, že někdo byl pobodaný, tak vlastně ty lidi nevěřili, že vlastně někdo, ale všichni si řekli hned, he, tak to bude Tommy, protože oni to schválně skrývají, aby, protože jako je pravda, že ty emoce byly velký. V momentě, kdy ty lidi si mysleli, že Tommy Robinson byl pobodaný, oni vypadali, že by klidně šli vypálit parlament, jako. Protože oni mají pocit, že vlastně vláda a úřady kryjou, jak to kulantně říct, já to řeknu takhle, tu muslimskou obranou ligu, takhle to řeknu, abych, jo, protože to je oficiální název, tak nemluvím o etniku teďko. Takhle já si vypomůžu. Já totiž nesnáším nesvobodu slova. Tak, a teď se dojdeme k další věci. Takže i když oni psali, že někdo byl pobodaný, tak v tu chvíli si všichni mysleli, že to byl Tommy a ty média jim to jenom nechtějí říct, což je podle mě strašná situace. To ukazuje tu nevíru média. A teď se ukázalo teda, že nakonec nikdo nebyl pobodaný. Ukazuje se to, že to opravdu není pravda, sám vlastně Tommy to víceméně dokladuje tím, že zase nahrál další post, že je jako v pořádku, víceméně lidi už si to jakoby taky řekli, že teda asi OK, ale zvláštní bylo, že vlastně ty média jednak, aniž by si to ověřili, tak hned psali, že někdo byl pobodaný, i když věděli kůlový. Já mimochodem jsem udělala to též, hned se vám napsala, že byl pobodaný. A zajímavý je, ale zatímco ty ostatní média se neomluvili, že udělali tu chybu, že si to neověřili, tak já se vám teda za to omlouvám. Ale na druhou stranu se vám tak úplně neomlouvám, protože jsem ráda, že jste se toho chytli, protože jsem ráda, že vám teď můžu říct, jak vznikají ty fake news, jak je sami šíří média. Není to úplně ten, není to úplně to video o fake news média, jak připravuju to ještě bude speciálně, ale je to jedna z těch ukázek a důvod, proč vlastně ono se nevěří médiím. Další věc, já jsem vám schválně skopírovala stránku, bylo to ještě v noci, jsem to nějak někdy v jednu, ve dvě v noci, nebo kdy jsem to dělala, tak jsem se dívala, jsem si říkala, schválně podíváme se na BBC, jako jestli na hlavní stránce něco je o tom, že se tam něco prostě přihodilo. Jednak média, ty hlavní a BBC informovali, ne, že oni byli, že já to řeknu, že muslimové prostě napadali to shromáždění, že po ní házeli kameny. Ale do titulku prostě dali víceméně zprávu ohledně toho, že zase Tommyho Robinsona shromáždění doprovázeli jako nepokoje a tak něco v tom smyslu. Já si říkám, jaký nepokoje, jako, tak jako on tam prostě přijde, něco říká, OK, některým lidem se to nelíbí, v pořádku. Já někdy mám taky trošku pocit, že by mohl malinko ubrat v rétorice a té formě, jak to jak komunikuje, ale s obsahem toho, co on říká, problém nemám, ale to je úplně jedno, co si myslím já. Důležité je, že ať říká, co říká, do háje, tak prostě máme svobodu slova. Tečka. Jo? A o to podle mě jde. Takže prostě ty média pak selhávají. A to BBC ještě vám k tomu řeknu. A zajímavé je, že toho Tommyho oni tam nedali. Přitom Tommy je prostě důležitá postava britské politiky a společenského života. Problematická, ale důležitá. A na té hlavní stránce to nebylo. Oni to BBC to publikovali jako článek, ale schovali to velice rychle. Za to na hlavní stránce bylo, že Arnold Schwarzenegger, já se nemůžu vyjádřit, že Arnold Schwarzenegger byl prostě, že ho někdo kopl do zadku nebo z nějaký video, prostě nějakého antifanoušek na nějakým mítingu. OK, ale v podstatě víceméně obdobná zpráva. Jeden je s prominutím Američan a jeden je Angličan. Tak trošičku při vší úctě, jako ne, že by to nebyla zajímavá zpráva, ale tak na té hlavní stránce mohly být oba. Ta stránka je dost dlouhá, když si linkujete, ono totiž takhle, vy stránku z BBC nevidíte z Čech tak, jak je vidět tady z Británie, takže tady ty zprávy jsou tam jinak řazený. Prostě vidíte World Edition, což je .com, když to tady, když si dáte .couk, BBC.couk, tak vidíte trošku jiný řazení zpráv, jo. Takže to asi z Čech to asi neuvidíte, ale já jsem vám udělala print screeny obrazovky, protože mi to přišlo hodně zajímavý a důležitý. No nic, no, snad jsem nic nezapomněla. Jo, no možná jsem toho řekla až moc. Takže co mi prostě vadí, co ten včerejšek ukázal, je velká nesvoboda slova a to, že to, co dělají ty média, takže se sami zničili reputaci. Já bych chtěla říct ničí, ale oni si je zničili a oni jim prostě nevěří. Je to stejné jako já, když točím s brexitářema. Tak já naštěstí teda tím, že jsem se trošku ním infiltrovala a většinou mě vždycky provede Nikol a další mý známí, tak oni mi pak věří a mluví se mnou na kameru. Ale můžu vám říct, že zprávy a záběry, které vám přináším, jsou dost možná exkluzivní,
Ne, že bych se chtěla vytahovat, že mám exkluzivní věci, ale pravdou je, že třeba se stalo, že BBC nebo další, nebo The Guardian, Independent, The Guardian má taky videa a prostě další média mě požádali o rozhovor, oni jim ho prostě dali, že jo, prostě řekli, proč nemají rádi Unii, proč chtějí Brexit, nebo prostě proč obhajují Tommyho a podobně, nebo proč stojí za Nigel Farage a podobně, i když Nigel Farage začíná být trošku jiná story. Média, jak už tuší, že by mohl být jednou v budoucnu i premiér, tak začínají trošku taky být vůči němu vstřícnější. Tak se ta situace taky mění. Mimochodem, ohledně Brexit party a Nigel Farage zase extra video, protože jsou tady hodně zajímavé věci, které jsem zjistila. A jestli je to tak opravdu, tak si myslím, že to bude velká změna britské politice, protože oni chtějí úplně změnit systém, jak fungují politické strany. A teď nemluvím už Říkáři, jenom oni chtějí opravdu pozbyli většinový i důvěru politice. v média, i která je interview, protože oni vidí, že ta média jdou, udělají reportáž s nima a pak tu reportáž celou obrátí. Takže oni se mě vždycky xkrát ptají, odkud jsem, pro koho dělám, proč to chci. A víceméně opravdu je to na úrovni, že se musíte pomalu infiltrovat, abyste dostali úplně normální, obyčejný, nějak vlastně extra zajímavý rozhovor. Nebo on je tím pádem pak zajímavý, jo, ale vlastně, aby vám ty lidi normálně prostě řekli jenom to, co je obvious, prosím vás, normální, evidentní. Takže to si myslím, že je hodně smutná situace a média si to udělali sami. No a tím pádem oni prostě už nedávají moc rozhovory médiím, takže dokonce, prosím vás, se mi daří získat rozhovory, který nezíská BBC. A není to tím, že bych byla lepší nebo něco extra, ale prostě jenom to, že mají důvěru v to, že to nezmanipulují, no, což je prostě smutný. Smutný. No nic, takže budu končit tohle video proto, aby se vám vysvětlila, co se stalo. Tohle video, jestli vás můžu prosit a jestli ho náhodou budete šířit, šiřte, prosím vás, pod ním ještě tady na YouTube dávám článek, nebo už ho možná vidíte v článku. Vzhledem k tomu, že nevím, jestli mi ho nějak zase tady soudruzi z YouTube a Facebooku a odjinud nějak nebanujou, tak když tak šiřte, prosím vás, ten článek, protože já tam sice mám odkaz YouTube, ale ještě to dám přímo do toho, kdyby náhodou se mě rozhodl někdo cenzurovat, protože já nemám ráda cenzuru. Nemám. Tečka. Takže prosím, šiřte spíš ten článek, protože tam můžu případně pak to video znova dát, kdyby mi ho smazali z YouTube. A to je jenom tak. Protože já nepotřebuju mít jako milion shlídnutí na YouTube. Jako já opravdu to dělám, protože chci šířit to, co tak je. Tak. Tečka. Tak jo, mějte se hezky a připravuju pro vás teda další videa. A mějte se prostě hezky. Děkuji moc za pozornost a i za vaše všechny možné náměty a tak. A snad jednoho dne si stejně jako Angličani vybojujeme taky svět lepší, když teda je ještě čeká hodně dlouhý boj. S nejistým koncem, ale počítá se ten boj. To, že prostě se snažíte, ten boj, myslím, ne jako fyzický, ale to, že se prostě snažíte. Spíš, ono to není ani boj, spíš vytrvalost. Abyste vytrvali, i když už nemáte sílu a ta situace je smutná, skličující, vytrvat. Tak bych řekla, já už chápu, oni vyhráli nad tím Hitlerem, oni prostě vytrvali. Oni jenom vytrvali. Oni vytrvali. Tečka. Vytrvat. Nemusíte být agresivní, ale vytrvat. Tak jo, mějte se hezký den, přeje Janina z Londýna.